období hodování a veselení, které velmi často doprovází také rejmasek. Takzvaný masopust, neboli lidově fašank, je jednoznačně jedna z nejzábavnějších tradic v roce. Jednotlivé rituály se místo od místa liší, ale jsou to právě taškařice v kostýmech, které jsou pro období masopustu společné. V Josefově nezapomínají se zábavou ani na ty nejmenší a děti se tu mohou každoročně vyřádit na oblíbeném karnevalu. Za co dneska jdeš? Za čarodějnicu. To jsi vymýšlela sama, nebo ti s tím někdo pomáhal? Já jsem si to vymýšlela sama a mamka mě pomáhala. Co ti tady dneska nejvíc baví na karnevale? Chytání rybiček a to a pinkání balónku. Čelů páni zkušení. Nikdo z vás nemá tušení, že v dálce stojí malý kůň. Parket plný skotačících dětí svědčil o tom, že je dětský karneval velmi oblíbený nejen mezi dětmi v Josefově, ale také mezi těmi z širokého okolí. Na parketě se tak promenovaly princezny, čarodejnice, ale nesměl chybět ani Spider-Man či pořádný mysliveček. Do ramena, tak zamířím a bum! Máš moc krásný kostým, řekneš mi, za co jdeš dneska? Co jsi? Řekni mysliveček. Já jsem myslivec. Jak se ti tady dneska na karnevalu líbí? Hodně. Hodně. To prolízání mě bavilo a to ty mašinky. Která soutěž tě bavila zatím nejvíc? Chytání ryb. Maminka mi pomáhala s kostýmem. A dneska se ti tady líbí? Co tě nejvíc bavilo? Mě bavilo to podlézání pod tu tyčí. Za co dneska jdeš? Za Spidermana. To je tvůj nejoblíbenější komiksový hrdina? Baví tě to tady dneska, co se ti nejvíc líbilo? Zlatá brána. Pestrými kostýmy vypomáhali hlavně rodiče, kteří zábavu bedlivě sledovali zpovzdálí, zatímco se děti věnovali tanci a soutěžím. Na parketu se vyřádila také roztomilá čarodějka Sandra. Je čarodějnice tvá nejoblíbenější pohádková postava? No, tak trošku jo. A kterou máš ještě ráda? Tak se jenom jako pohádka. A ještě mám ráda nějaké ty princezny. Tak. Dneska se ti tady líbí? Jo, líbí. Co tě nejvíc bavilo zatím? Zatím mi tady nejvíc bavilo to pinkání s těma balónkama. A zase nám to nevíte, protože matka se nám bude snižovat. Zatím všichni prošli. Program sestavili pořadatelé zejména z rozmanitých pohybových soutěží, během kterých se zabavili děti různých věkových kategorií. Program je různý, protože děti jsou v různé věkové kategorii, takže je problém zajímavý, jak ty malé, tak ty starší. Vesměs děti baví takové ty pohybové hry, což asi sami vidíte.
Takže je to takový různý. Jak se děti chytnou, čeho se zúčastní? Měli jsme pro ně soutěže přelézání pod tyčkou, co se jim nejvíc vlastně líbí, potom stmelování molekul, běžné tanečky, dětiška máme ještě soutěž mumii nachystanou a spíš necháme jako volnou zábavu už. Pořadatelem je obec Josefov a vlastně paní knihovnice a maminky, které nám s tím pomáhají, je zastupitele. Já jsem si všimla, že děti dostávají u vchodu nějaké balíčky, tam mají nějaké sladkosti, nebo co jste si pro ně připravili? Mají tam omalovánky, mají tam fruko a mají tam nějakou sladkost. Dostanete tam každý trochu vody, brčko. A nepí. Když máte to řízení.